Ahoj, vítejte na mém kanálu, já jsem Monča a tohle bude můj týdenní vlog. My jsme se vlastně dneska v noci vrátili z Hradce, což najdete ve vlogu číslo 2, nechám vám odkaz v popisku a dneska máme v plánu jenom odpočívat. Dneska jsem se rozhodla, že si dám k snídani tyhle ty lívance. Tahle směs je od značky Bodylab a je v klasické příchuti. Já jsem ještě nikdy od nich tuhle tu směs nevyzkoušela, takže jsem zvědavá a pak vám dám vědět, jak mi to chutnou. Směs na přípravu proteinových lívanců jsem smíchala s mlékem a takhle vypadá už moje první várka. Lívance si dozdobím takhle mraženým ovocem, mám tady maliny, odsypu si trochu do mističky a rozmrazím je v mikrovlnce. Už vypadají moje lívance dozdobené, já jsem použila selský jogurt, vy samozřejmě můžete použít jakýkoliv jiný jogurt nebo třeba čem. A pak ještě tady mám takhle topping od Bodylabu, příchuti bílá čokoláda. Takže lívance mají takovou lehce vanilkovou příchuť, neutrální a jsou krásně nadýchané a jsou fakt dobré, takže doporučuji. Já si teďka jdu vyčistit své bílé tenisky a říkala jsem si, že vám to natočím, jak ty tenisky čistím, protože bílá obuv, jak všichni víme, bývá na tu držbu úplně nejhorší. Tak tohle jsou potřeby, které používám na čištění tenisek. Je to tohle ta řada krep. Tohle je zrovna impregnační přípravek a tohle je čistící přípravek. Já jsem si to kupovala ve Footlockeru spolu s těmi teniskami. Tyhle ty Savo ubrousky bez chloru jsou úplně super na bělení podrážek. Ještě jsem zapomněla říct takovou docela důležitou věc a to je čistý hadr. Je potřeba z důvodu toho, že když vlastně napěníme ten přípravek, tak on vytáhne z kůže nečistotu a my musíme se třít pryč, protože kdybychom ji tam nechali, tak už ji střebá zpátky. No a tenhle ten proces, že napěním přípravek kartáčem a setřu vždycky špinavou pěnu, opakuju, dokud nejsem úplně spokojená s výsledkem. Já už mám obě boty vyčištěné, nezbývá mi nic jiného, než je nastříkat impregnačním přípravkem, aby se mi pak zase příště dobře čistily. Tkaníčky mi tentokrát přišly celkem v pohodě, když jsou hodně špinavé, tak je dávám do pračky na 90 stupňů. Když máte boty hodně zašpiněné, tak nevím, jestli tam ta péče by byla přímo pro vás, ale pro ty, co se o boty starají často, tak si myslím, že je to dobrá inspirace. Dneska máme docela dost ježdění autem, teďka jsme na skok v Alze a potom vyrážíme za pejskama, tak vám natočím pár záběrů, protože pejsci mě osobně hodně dobíjí energii. Ještě na velkém nákupu v Tesku.
abychom měli co jíst a teď už míříme domů. Dneska budu dělat k večeři salát caprese, na který budete potřebovat rajčata, mozzarellu, sůl, pepř, olivový olej a čerstvou bazalku. Můžete samozřejmě použít i sušenou bazalku. Takhle vypadá salát caprese v mém podání, je to taková rychlá verze, na kraji se mozzarella, rajčata, přidá se čerstvá bazalka a opečený toast. Jdem s kolegama na oběd a jdeme do Puzzle Salads tady v Holešovicích. Puzzle Salads mám moc ráda, kdyby se tam někdy šli, tak tam mají normálně výběr salátů a mají tam, že si můžete sestavit vlastní salát z nabízených ingrediencí a mají i víc poboček, koukala jsem, že jsou i na náměstí Republiky. Já jsem si nakonec vybrala salát z jejich akční letní nabídky. Je to salát se zauzeným kuřecím prsem, mangem a limetkovo-koriandrovým dressingem a k tomu jako dezert rebarborový koláč. Kolegyně si vybrala salát také z té letní nabídky, ale s těstovinama. Já jsem před chvíli dorazila z práce domů a ještě po práci jsem byla trochu nakupovat, ale nic jsem si nekoupila, kromě večeře, kterou jsem si koupila v Mark & Spenceru. Dnešní večeři mi vaří Mark & Spencer, protože jsem vzala to, co bylo ve slevě. A bylo to talenta quinoa s fetou, je k tomu nějaká ještě zálivka a sladké uzené mini filety. Tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat, ale vždycky mi Mark & Spencer chutnalo. Dneska máme víkend, poledne a my máme doma hosty, který teďka musíme jít vyvenčit. Už se připravujou. No a potom vyrážíme do města na oběd. My teď míříme na oběd do Beckett's Irish Pubu, kde to máme moc rádi. Tak vás vezmu sebou, ukážu vám, co si dáme a mají tam moc dobrýho Guinnessa. K obědu jsme si nakonec s přítelem objednali brunch, a to palačinky s malinami a šlehačkou, obslaný muffin s vajíčkem, sýrem a slaninou. Obě jídla nám moc chutnaly. Tak
Tak teď už je odpoledne a my jsme se před chvílí vrátili domů. Po obědě jsme se ještě stavovali v Candy Storeu. A kdo neví, co je Candy Store, tak Candy Store je prodejna amerických a britských sladkostí. A já jsem si tam pořídila tyhle ty košíčky, které jsem poprvé ochutnala v Americe a úplně jsem jim propadla. Je to vlastně čokoládový košíček plněný arašidovým máslem, takže kdo jste tým arašidové máslo, tak určitě doporučuji ochutnat. Já jsem si tam koupila tuhle tu dietní kolu v příchuti ginger lime, což je zázvor limetka. Mám hrozně ráda zázvor, takže jsem zvědavá, jak bude chutnat. No a poslední věc, kromě toho, co si koupil přítel, tak poslední věc jsme dostali zdarma a to jsou ten ty Butterfinger Peanut Butter Cups, což bude asi podobná sladkost jako tady ty Reese's. A já si rovnou jednu dám. Takhle to vlastně vypadá. Je to zabalené v papírovém košičku. Super dobré. No a to už bude pro tenhle ten vlog všechno. Já vám děkuju, že jste si ho zapli a že jste se dokoukali až sem. V případě, že se vám video líbilo, tak mi prosím dejte like. A pokud nechcete zmeškat moje další videa, tak odběr. A pokud by vám nestačily moje videa, tak se můžete kouknout na můj Instagram, popřípadě mě odebírat na mém Instagramu, který se jmenuje stejně jako tenhle kanál, Monikoviny. A já se budu těšit u příštího videa. Mějte se hezky. Ahoj!